hlavní a zároveň největší město Dánska. Ve městě samém žije asi 500 000 obyvatel, což je zhruba polovina obyvatel Prahy. V Kodani sídlí i dánská královská rodina. Současnou královnou je její veličenstvo Markéta II. Socha Malé mořské víly je asi nejznámějším symbolem Kodaně. Nachází se hned vedle přístavu a naproti pevnosti Kastelec. Hans Christian Andersen byl dánský spisovatel, který proslul především jako jeden z největších světových pohádkářů. Malá mořská víla a ošklivé káčátko jsou jedny z jeho mnoha pohádek, které se staly již klasikou. Za zábavou se v Kodani chodí do zábavného parku Tivoli. Atrakce Starflyer je se svojí výškou 80 metrů jednou z nejvyšších atrakcí. Ne nadarmo se říká piješ jako Dán, když průměrná spotřeba čistého alkoholu je 9,4 litrů na osobu za rok. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, Mňau. No dobrý, můžeme vypnout, stačí.